Ahoj, vítejte u nového videa a v dnešním videu tady máme unboxing, ale je to takový speciální unboxing, protože je to dárek od fanouška ze západních Čech. Tímto tě zdravíme a moc krát ti děkujeme za tuhle zásilku. Ale ještě než si to budeme rozbalit, tak bych vás poprosil, abyste dali odběr, like nebo nějaký komentář a jdeme na to. A ještě je to několikrát omotané ve folii, takže musím říct, že je to dost pěkně zabalené, takže vevnitř by nemělo být nic poškozené. A v krabici se nacházejí docela vzácné petardy, které už se nedají jenom tak sehnat. A budeme si je postupně vyndávat. Děláme si výplň. A začneme třeba tady. Jako první můžeme vidět zaostři se na tak. 3 kusy Dumbo Middle. Jako další 4 kusy Petard Exploder 4 a každá petarda má 4,5 gramu. Jako další tady máme petardy Signalos 3.0 a každá petarda má 3 gramy a máme tady 5 kusů. Dále tady máme nějaké petardy, které neznám, ale mají 1,68 gramů a jsou tady 4 kusy. A jsou od značky Triplex, ale teda nevím, jak se jmenujou. To ještě když tak vám potom řeknu. Dále tady máme 3 kusy petard Monster 5. A každá má, jak už z názvu jde poznat, 5 gramů. Dále tady máme 2 kusy starých klasických 5,5 gramových petard Dumbo. Dále tady máme 3 kusy petard Dumbo 5G Gold. Ty vypadají dobře. Dále tohle by měly být jedny z nejsilnějších petard, které nám fanoušek poslal. A jsou to petardy Boden Blitz, nebo jestli to dobře čtu, a mají 10 gramů a jsou od firmy Zing. Tak ty budou už hodně silné. Dále tady je trochu vysypané, ale jinak celé balení skoro. Petard PP1. A mají 0,5 gramu na kus. Jako další tady máme 3 kusy petard Big Bang 5G. Taky mají 5 gramů. Dále, tady tohle jsou hodně velké petardy. 2 kusy a jsou to petardy Gorilla Bomb. A každá má 8 gramů. Je to napsané, pokud se to zaostří. Jo. Jako další, tady jen vyndám nějaké stahovací pásky.
A dále tady je zápalnice. To nám fanoušek poslal, aby jsme si když tak mohli nějaké petardy prodloužit trochu knoty. Ještě jedna. Jako další je tady Doom Boom Explosive Ball, celé balení. To jsem ještě nikdy neměl, takže jsem na to dost zvědavej, ale hodně se mně to líbilo podle videí. Jako další tady máme petardy Mad Bulldog. Ty mají taky 5 gramů na kus. Dále tady máme petardy Exploder 5, které mají 4,5 gramu na kus. Dále tady jsou petardy Scream. A nevím, jestli to najdu. Taky mají 5 gramů na kus. Jako předposlední tady máme petardy Monster 8. Ty mají 8 gramů a máme tady 3 kusy. Ještě jedna páska. A jako poslední tady máme petardy Salute Baller, nebo jestli to čtu dobře. A ty mají... Jedna petarda má 19 gramů a máme tady 2 kusy. Tady ještě výplň Exploderu 5. A jak můžete vidět, krabice je prázdná a budeme si to tady vyskládat. Máme to tady vyskládané a musím říct, že toho je fakt dost. Ještě jednou fanouškovi děkujeme, moc si toho vážíme. Mějte se hezky a u dalšího videa čau.